Nepřeskládali jsme náhodou celou knihovnu před pár měsíci? Ano, to protože to bylo třeba. Ale tentokrát to prostě jen chci. A říkám tomu knihomolno, celičké 3 dny přerovnávání knížek. Umíš si představit větší blaho? No, škrábání na zádech, masáže, koupele. Ale ty si odpověď nečekala, že ne? Vymyslela jsem nový systém uspořádání. Ten snižuje čas hledání jednotlivých knih o téměř 3/4 vteřiny. Wow, o tolik? Koukni se na ně. Je tu k zařazení na 20 000 svazků. Prodloužený víkend roku! Ale jistě zbude i čas na masáž pařátku a podrbání na zádech. Jo, prodloužený víkend roku! My little pony, my little pony. Srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak snadné je, a sklouzlej na to zdáte, kde to jsou. Naše přátelství moc magickou. My Little Pony. A co Discord? Ta zvláštní žlutá koule na nebi. Co je to? Dobře, dobře, já vím, tak jsme chvilku neviděli slunce. Co chvilku? Strávili jsme v té knihovně celé 3 dny. Ano, ale byly to 3 velmi plodné dny. I když si zdal téměř 2hodinovou pauzičku na masáž. Hele, když mi slíbíš masáž, tak si jdu dát masáž. Vůbec o nic jsme nepřišli. Ahoj, Twilight! Ahoj, Spajku! Ahoj, Rainbow Dash! Ráda tě vidím, Discorde. Cvičili jste, než jste nás našli? Jak tě napadlo, že jsme cvičili? No tak, Rainbow Dash, o co tady jde? Promiň, jenom to s Discordem trochu blbnem. Normálka. A od kdy? O, Twilight, jednoduše jsme spolu prožili doslova jedinečné 3 dny. Mohli jsme se přímo usmát. Záludná zmije. Já se svítím, smích. Paráda, Discorde. Vážně? To byl jenom takový neškodný vtípek pro zasvěcené. Pochopila bys, kdybys tu byla o víkendu. Jasně. Fajn, tak zatím se měj, Twilight. Zatím se měj, Twilight. To bylo divné. Odkdy mají Rainbow Dash a Discord vtipy pro zasvěcené? Nejspíš od chvíle z posledních 3 dnů, bych řekl. Hele, nikdo tě nenutil trávit se mnou knihomolno. To byl vtip, to byl vtip. Rarity? Twilight, konec knihovnického volna. Knihomolna? No tohle to třídění ti udělalo divy z pletí. Díky, byl to překrásný odpočinek. A navíc jsme vyklidili regál na ty staré knihy o módě. Nejsou staré, drahoušku, jsou starožitné a jsou tamhle. Přidala jsem své oblíbené sféra kentadlocké návrhářské ikony rokoko frufru. Tak tu miluju. Jeho? Oba. Twilight, již po druhé tě potkávám v jednom dni. No nemám já štěstí. Nebyl jsi teď. Ahoj Twilight, ahoj Spajku. Tak jaké bylo knihomolno? Moc hezké. Citru, jste rádi, že to máte? Já jsem rádi. Patržej, ty jsi číslo. Prosím, budu se červenat. Podívejme se, zdá se, že chytáš barvu. Citrus! O, promiň, drahá, víš, byli jsme na Sweet Apple Acres, no a, jak to vysvětlit? Já jí to raději nakreslím, nejdražší. Nejdražší?
Byli jsme na Sweet Apple Acres a já jsem zrovna dělal ze stromů asi ty nej... Jo, co jen to blázním? To se přece vůbec nedá slovy popsat. Musela bys tam být osobně. Byli bychom tě pozvali, ale nechtěli jsme tě při tom třídění knížek vyrušovat. Vím, že je to pro tebe důležité. A jistě to bylo daleko důležitější než ty naše legrácky. To jste opravdu hodní. Když jde o knihy, musím je všechny zařadit. Rainbow Dash se přátelí s Discordem a Rarity přijde něco na jeho chování k smíchu? To tady musel být víkend. Někdo tady lituje, že o to přišel? Jistě, že ne. Čemu se tu tak řechtáte? Jen jsme vzpomínali na nejlepší víkend v životě. Ten je dneska všude, nezdá se ti? Kde jsem to skončil? Ano, právě jsme dojedli polévku a pak Applejack říká... Kopito s arašídovým máslem? Fuj! Tak to ani z želé. To nechápu. To bylo geniální. Promiň, kež bychom ti to mohli vyfotit. Inu, to by mělo stačit. Asi to má být vtipné. Inu, jindy se mi na paty spíš lepí smůla, víte? Že prý se mu lepí smůla? Hergot, Twilight, ani nevím, jaký jsi měla víkend ty. Bezvadnej. A přesto si nějaká přešla. Nepotřebuje tu někdo ňuchu, ňuchu, ňuchnout? Nejsem přešla, jsem ráda. Jsem ráda, že jste si to spolu tak užili. Vtipy pro zasvěcené stmelí přátelé trvalým poutem. Jen mi je líto, že jsme se tady temelili, když jsi byla zahrabaná ve svém hrádku. Twilight, si nedělej hlavu. Byla na vrcholu blaha, že může přerovnávat knihy. Zase. Já jsem se jistě bavila zrovna jako vy ostatní. Jak jsem mohla přijít o takové družení? No jasně, ty fakt žárlíš. Spájku, jsem princezna přátelství. Já přece nežárlím. Je mi líto, že jsem o to přišla. Ta zkušenost by mi pomohla s povinnostmi princezny přátelství. Co prosím? Jestli si kamarádky tolik užili 3 dny s Discordem, tak v tom zcela jistě muselo hrát roli něco konkrétního. Kdybychom zjistili, o co šlo, mohlo by jít o průlom v přátelské vědě. To asi ano. Vím to jistě. Byl jsi nadšený z knihomol na Spájku? Tak tohle bude ještě lepší. Díky, že jste přišli. Nezvala bych vás, kdyby to nebylo důležité. Důležité, to je moje. Chci vědět, jak vypadaly ty vaše společné vtipné chvíle. Údaje bych použila pro šíření přátelství v celé Equestrii. Tak tohle zní libově. To je něco jasně. Perfektní. Začneme například tou zmíjí. Já to snad ani nemůžu říct. Bylo to tak vtipný. To musíme. Je to pro vyšší dobro. Začalo to, když jsme pomáhali na zahradě baby Smithové. To nejspíš myslíš mou sestru Applebloom. Jste jedna jako druhá. No a pak Rainbow Dash spatřila hada. Spíš to byla hadice na zalévání. Byla to zmijice, smrtící had. No, spíš to byla dlouhá tyč, co vypadala jako hadice, která zasejc připomínala hada. A hlavně jsme pak metalili pryč. Jasně, a potom šel po nás. Hadice? Či had? Či tyč? Ten had? Hadice! Ta tyč! Doslova jsme museli klusat o život. No, nebylo to k popukání. To bys tam prostě musela být. Jistě, to asi ano. Ale nebylas. A už se to stalo. Jú, ty snad navrhuješ cestu v čase? To se ví, že ne. Protože s cestováním časem se nemá zahrávat. A teď je třeba rozpitvat vše, co k těm vtipům vedlo. To je přímo geniální nápad. Začneme tedy tím obědem, který započal onen pyramidální víkend, o který jsi přišla. Určitě to byl tenhle stůl?
a záleží na tom. Když jde o vědu, tak záleží na všem. Jedna změna v rovnici zničí celý pokus. No, byl to tento stůl. Dobře, tak jste se posadili ke stolu a pak co? Nejdříve jsem vyjádřila nelibost s podobou jídelního lístku. Nerad tě přerušuji, ale něčeho jsem si všiml. Ano? Tohoto obrusu nemá stejnou barvu jako ten, jejíž v restauraci ten den prostřeli. Vážně? To je fakt. Ten obrus byl červený. Vím to, byl se s písmem v jídelním lístku. Ale nechcete říct, že budem potřebovat nový obrus, že ne? Ano, bez pochyb. Jedna změna v rovnici zničí naprosto celý pokus. Tohle řekla Twilight. Tak povídejte, ještě se vám tu zdá něco jinak? Naprosto cokoliv? Pár věcí jsem si všimla. Já taky. Výtečně. Kousek doleva. Ne, do mého leva. A ještě kousek. Ne, štíbec doprava. Obláček nad stolem vypadal jako zmrzlinový pohár. Perfektní! Ne, to je stěží pokojová teplota. Garson, tady! Ne, nic? Určitě jste na nic nezapomněli. Na nějaký opomenutý detail ze společného oběda. No, já nevím jak vám, ale mně se zdá, že jsme šli ve vybavení všech podrobností našeho skvělého dýchánku až na samotnou dřeň. To je ano. Jo, Twilight, jestli jsi to nepochopila doteď, tak už to zřejmě nepochopíš nikdy. Je velice důležité, abych na to přišla. Je to pro dobro celé Ekvestrie. Snad bychom si mohli znovu projít shromážděné údaje. No jistě! Je mi to zcela jasné. Nezapočítali jsme poslední proměnu. Co? Tebe! Mě? Ty jsi nás nepozorovala. Můžeme se tu sice udřít přímo k smrti, ale ten veselý víkend nelze sehrát tak, jak se skutečně stal, protože nás pořád sleduješ. Ale ty jsi tam nebyla. Jo, na tom něco bude. Má drahá, to jenom dokazuje, že chvíle nespoutané radosti mezi přáteli se prostě nemohou znovu odehrát tak, aby je stejně prožili i ostatní. Na tom zase něco bude. Nic se neboj, jednou budeš mít příležitost prožít stejné chvíle euforie, jaké jsme zažili s Discordem, když jsi tu nebyla. Jo, a určitě se pak taky posměješ. No to se ví. Já tomu nevěřím ani trochu. V tom bude zcela jistě něco jiného, Spajku. Nebo možná ne. Měla bys to nechat plavat a přiznat, že žárlíš. I když se nesměju tomu, co se stalo, měla bych umět pochopit, proč to přijde vtipné jim. Proč si všichni myslí, že prožili tak fantastické chvíle? Jenomže já to nechápu. Nedává mi to smysl. Ne, všechno se dá vysvětlit. Kamarádky si myslí, že beze mě zažili něco skvělého. Ale ne, bylo to spíš strašné. Jestli to kouzlo nezlomíme, kdo ví, co se může stát? Co, kouzlo? Pojď, Spajku, není času na zbyt. Zekoro, dokázala byste zrušit Discordovo kouzlo? A jak Twilight ví, že na ně to tajemné kouzlo působí? Protože se baví s Discordem, proto... Přátelství s Discordem je nevídané. Proč bychom měli jej však rušit za ně? Věřte mi, takhle by se nikdy nesmáli, kdyby v tom nebyly čáry. Není to vtipné. Já vtip poznám. Dobrá, ten lektvar kouzlo zlomí a pak se všechno dozvíš. Počkat, jestli je to lektvar, tak co to bublá v tom kotli? Hřeje mě, bublá a mihotá se ku potěše ladně. Chceš-li ale pravdu znáti, je na efekt hlavně. Proč nás sem asi pozvala takhle brzy?
že by dobrodružství dle mapy? Ne, zadečky nám nezáří. Třeba to bude nedobrodružství. Já myslím, že nám chce jenom povědět, jak se v noci vyspala. Ahoj, Bando. Jú, máš dobrou náladu. Jo, to tedy mám. Dneska si to skvěle užijem. Jo. Ale před tím třeštěním jenom takovou mrňavoučkou pidi drobnůstku. Osrkněte si všechny z lektvaru, který zruší Discordovou kledbu. Cože to? Nestyďte se. Co když vás Discord nějak očaroval, abyste si mysleli, že si užíváte a máte ty vtipy jen pro zasvěcené, kterým se neustále tolik řechtáte? To nic. Neměli jste aktivovanou obranu, chápu to. To je sranda. Twilight, my si jen prožili hezké chvíle s Discordem a pokud si vzpomínám, včerejší odpoledne jsme ti je přehrávali. Aha, nebo jste přehrávali, co jste považovali za veselé, což nebylo, protože jste byli pod vlivem kouzla, které mělo navodit pocit veselí. Jakýho hnojiva ses to načichala, Twilight? Upřímně, vy ten lektvar nechcete vypít, protože ve svém nitru cítíte, že je možné, že vás má Discord ve své moci. Twilight, jak to vůbec můžeš říct? Vím, že se Discord občas dopustí chyby, ale teď z něj děláš doslova čiročiré zlo. Jo, a navíc obvinuješ nás, svoje věrné kamarádky, že jsme nepoznali jeho úklady. Za co nás máš? Jo, za co nás vůbec máš? Máš ještě Twilight? Ahoj, Twilight. Banda říkala, že všichni prožijeme další super den. Banda? Ano, banda burákových kopyt. Pořád je to vtipný. S Bohem spekulace o čárech. To ale není vtipné. Ale já tam nebyla. Ani jste mě nezvali. Asi byla chyba zůstat doma a dát si knihomolno, když se mohla s přáteli vymýšlet vtipy a vzpomínky. Ale já to nedělala, že ne? Za to vy ano. Vy jste tam byli. Já tam nebyla. Ušlo mi to. A když jsem viděla, jak trousíte vtipy, které nemůžu pochopit, tak jsem trošku... Žárlila? Ne, princezna přátelství nemůže žárlit. Ale může, Twilight. Nikdo se na tebe proto nezlobí. Je nám líto, jestli si připadáš odstrčená. Vy jste nic neudělali. Zažíváte věci, jichž nejsem součástí. To ano, a ty na to můžeš trošičku žárlit. Jenom si to teď musíš sama přiznat, aby ses od toho mohla oprostit. A nenutit nás, abychom přehrávali všechno, co se stalo, když jsi u toho nebyla. Jistě, nic z toho by se nestalo, kdybych ovšem všechny kamarádky nepobídl, aby tě na ten víkend nezvali. Chtěli, abych tam byla? A jenom kvůli tobě mě nepozvali? Já jsem prostě nechtěl, aby tě rušili. Ale nejspíš jsme asi měli, že ano. O, cítím se fakt příšerně. Mně nepřijde, že by se cítil příšerně. Lepší? No tak moment. Takže ty jsi chtěl, abychom vůbec Twilight nezvali a ona si pak přišla odstrčená. Je to tak? Jistě, že ne. Ta její žárlivost byla jen šťastná náhoda. Ovšem, můžeme se shodnout, že princezna Twilight dostala cenou lekci. Že i ona může na někoho žárlit. Že by si možná měla přiznat zde již řečené city, než předstírat, že takové nemá. No... Jestli jsem měl přímo škodolivou radost, když jsem ji viděl pitvat náš veselý víkend ve jménu vědy? Oh, ano, to rozhodně. Ale důležité je, že nebylo mým záměrem vzbudit Twilight žárlivost. Takovou darebnost by provedlo mé staré já. Citrus, jste rádi, že jsem jiný? Řekl jsem... Citru, jste rádi, že jsem jiný? Citrus, tak jako na farmě u Appleček. Přece tento víkend. Ne? Nic? Vážně? Z toho se můžete usmát. Ano, ne. Discorde, ty vtípky už jsou omšelé. Abych pravdu řekla, teď bychom se jim smáli, leda, že by nás začaroval. No tak,
kterého blázna mohlo napadnout, že by něco takového mohl udělat? Co z tebe vypadne teď, Pinky? Máme pít nějaký lektvar, abychom to kouzlo zlomili? No, co? Čemu se smějete? Tak, Discorde, fakt tu musíme kouzlit se slovy. Já to nechápu. Vysvětlí mi někdo, co je na tom k smíchu. No tak, kdokoliv. Haló, já s vámi mluvím. S tebou. Tak, Bando, co to máte s těmi kouzly? Já to nechápu. Cítím se být odstrčený a nechtěný. A je mi z toho hrozitácky šoufl. Promiň, kamaráde, to bys u toho musel být. Michaela Šrůmová, Roberta Bartuňková, Blanka Šrůmová, Radka Stupková, Zbyšek Pantůček, Zuzana Hikišová, Irena Hrubá Hanáková, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Jana Mařasová, překlad Jana Děžínská, dialogy Radka Přibyslavská, zvuk Martin Václavík, produkce Jana Trefná, režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.